Ahoj, ahoj, tak já vás vítám všechny u pokračování Iron Man a my si dáme Battle Suit Factory. Tak já si vezmu asi tohle, Mark 3. Bo moment, podíváme si, tady máme ještě novýho, nemáme, takže dáme normálně start mission a jdeme pokračovat dál. Takže já to urychlím. Jako po každý. Tak a uvidíme, co máme vlastně za úkol, já jsem zvědavý. Tak, hlavně že, nebo doufám ty, že to nebude nějak těžký. Mě by zajímalo, kam jsme se dostali. Nebo kam poletíme. Tak, já ještě hrát nemůžu až teďka. No, vypadá to. Je, nám se tam zavírá brána. A vidím tady zase mířené rakety. No, oni mají zase jiný střely, to je hrozný. No, vypadá to, že možná něco pořádného mám já. No tak nemám. Furt dokola to stejný. Takže budeme muset otevřít, vyrvat to, co jinýho. Že ty vrata nám zavřeli. No je, a jo, mám rakety, já si říkám, proč nestřílit, jo. Tady pořád tady něco mačkám a ono nic. Jo, když jste si teďka všimli, tak normálně střelím do robota. Párkrát a je hnedka mrtvej a předtím jsem mohl střílet jak chcou. A nevím, tak 10x, 11x a skoro pořád byl živej. Takže mám asi silnější silnější střely. Ale letíme dolů. Tak. Vypadá to na nějaký nový vojáky. Mají určitě asi nový brnění. A mají dokonce i, no nic moc, čekal jsem, že ty vojáci budou dělat těžší. To modrý tady, taky ne, tak možná tohle. Jo, takže možná to tady zneškodníme, je paráda. Mají nový střely, parchanty. Jo, takže 3x jsme střelili, 4x jsme střelili do toho robota a hnedka umřel, jo. Předtím jsme mohli střílet do nich, já nevím, 10x, 11x a pořád byli živí. Co to zase je, to jsme my, já jsem se jako, že proti nám zase někdo chce bojovat. Nebo proti nám. Další. Myslím, že nehraj si tady na něco. Vás tady musí být aspoň 50, abyste mě porazili. Tony, stays here. He's sealed off the building. Jo, zase mi tady něco bliká do háje, to je. Jo, takže budeme muset jít sem. Co jinýho to zničit celý? Ty, já jenom něco ničím, furt jenom ničím ty baráky a všelijaký ty blbosti. Vypadá to, že tady je nový robot. Jo, je tady nový robot. Tak, ale už je mrtvej. Pozavím ty ostatní vojáky, co tady jsou. A už nemůžu střílet, tak si přepnu zbraň. O, to bylo docela dost rychlý. Co máme dělat, kam máme jít? Kaž, nebo mi řekni. Sice střílím jednou rukou, ale to vůbec nevadí. Tyjo, tady je vlak. Jsme v nějakém tunelu, tyjo, to je... Tak nic. By mě zajímalo, co mám dělat. To tady zase je, to je po mně střílí. Robot. Ach jo, zase ta energie, to je hrozný. Já toho jsem si asi tady nevšiml, tak já to zničím. A než dostanu tu energii, abychom mohli vůbec střílet. Tak. Můžeme jít? Ne, bože, má mě to zabilo. A, to jsem trošku udělal blbost. Takže šipku nahoru, dobrý. Udělal jsem blbost, teď jsem ztratil jeden život. Já jsem myslel, že se schovám. Ale ono nic, tyjo. Uši, pojďme, střílej. Ty, oni mají moje rakety, oni mi dávají na prdel. Ale na začátku, tyjo, to bylo takhle houčky. Teď mi dávají co proto.
Tady po mě střílí o plamenometem, tyjo. Za vším všudy. Otvory jedny. A on má jenom kulmé, tak to je dobrý, to není tak moc hrozný. Tak tady jsou další vrata, tak je otevřem. Zničíme je. Co to zase tady tohle stoje, co to má znamenat? Budu muset proletět. A je, vypadá to, že tady zase něco vymešlijou. Nevím, jak jste si všimli, mají tady něco v nastavení. Nebo v nastavení. Kdo za robota dalšího? Tak. Jo, on je tady ještě zezadu. To je normální robot. Zase tady taky nic. No, je trošku větší než já. A kdybych si vzal možná toho stříbrného hned na začátku, co jsme měli, tak si myslím, že bychom byli stejně velcí. A co teď? To mám do toho střelit normálně? Do toho střílím a furt nic. Ale procházet se mi to nechce. Rychle. Vypadá, nebo já jsem to zničil. Ani nevím, jestli se do toho trefil. Tak nic, tak smačkem F-ko. Vymáš to všechno. Vymazali jsme program. Bych jim to pochcal. No jo, furt. Mě pořád upravuju. Tony. Doufám, že jsem toho zmetka zabil, co byl za náma. Dobrý, takže zdechl. A to jsem si nevšiml vůbec, takže jsme to... Jo, takže jsme to zničili, takže budeme muset jít zase zpátky. Nebo možná nás to pustí domů. Co to zas je? No, takže dobře, šli jsme dobře, takže teď budeme... se budeme muset vrátit zpátky. Já jsem se nějak doplnil. Tak pojďme, hoši, střílet. Tak to zničíme. No z takové výšky a skočit do luty, jo, tak... Asi ne, že bych měl jenom zlomený nohy, ale měl bych všechno zlomený. A já předtím to přelítnu. A jo, to je pětka, já jsem myslel, tyjo, že celou dobu je na vrchu. Těžký kulomet, který z vrchu po mě střílí. Já už jsem to dávno zničil. Tak jsme to zničili, dobrý, elektrika tam pořád je. Aspoň se můžu dobit, ne? Šmejdi jedni. To tady zase mají, ty vole, ale nějakou elektrárnu, jadernou bombu, nebo já nevím. Ježiš, do prdele, to budeme muset tak akorát, ne? No, do prčic. Trošku mezerníkem nahoru, to víc nejde. To se mi ale nelíbí, no. Tak mě to trefilo, ale naštěstí teda mě to nic neudělalo. Třeba tady, a je, mají tu terče, tak já jsem si říkal, že tady něco bude špatný, jo. Tak pojďme, musíme, zničíme je postupně, jeden, druhý. Tak, jednou jsem trošku, nevím, že paráda, když mu dám pěstí, tak on se zastaví, takže už po nás střílet nebude. No, tak aspoň na něco jsem zase došel, nebo na něco jsem do... A jo? Počkej, tu máme rozbíjet ty vrata, to můžeme rozbít, ani nemusíme, jo. A tak, to je jedno. Když už jsou tu, tak já to rovnou rozbiju. Tu mají vrtačky, já zrovna potřebuju srát, tak já si provrtám prdel, abych se mohl vysrat. No, ty jo, co to? Co jsme to udělali? Co to bylo? Tak já nastavím zrek. Jo, co? Co mám dělat? Jo, tady jsou vrata, nejdou pořádně vidět. Pojďme, hoši, pojďme. A kruci, to se mi nelíbí, hele. To se mi vůbec nelíbilo. Navíc je tady další nějaký robot, který ho máme zabít. Vypadá trošku větší, silnější. Bo to byl ten stejný. No, prostě se mi to vůbec nelíbí. Vidím tady vlak. Můžeme letět. Takže paráda, můžeme normálně letět.
Tak já letím. Tak něco do prdele, no pojďme, pojďme. My budeme muset asi letět co nejrychlejš, protože vypadá to, že se nám tady zavírají vrata. Já jsem tam viděl teda střely, ale na ty střely kašlu. Ale jo, nemusíme vlastně letět co nejrychleji, ono to stačí, když to vyrvem. Jo. To můžeme normálně F-kem vyrvat. Počkej, my jsme to prolítli už. Ale tady jsem něco viděl, že by se zavřelo, nebo ne? Ne, dobrý. Aim is definitely up to something. A jo, oni tady tvoří nový roboty. Svině, Aim's main computers Tony, Tony. Pane bože, co to tady zase je, co to tady po mě zkoušijou? Já jsem myslel, že když to zneškodím, tě, že... Je, to se mi ale vůbec nelíbí. Ještě že tak, ještě jsem to zvládl. Takže ty generátory tady budu muset vypnout, nebo já nevím, co to vůbec je. Je paráda. Ne, neříkejte, že se mám zase vracet své jako zpátky. Že si děláte srandu ze mě, to ne, jako... Já se vůbec jako netěším, abych se měl vracet zpátky. Do prčic, já když to vidím, tak se mi dělá zle, já už to ne... Ne, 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 já jsem to říkal, že už to... No, naštěstí jsme živí. No já to tak... I ty, když tam jdu poprvé poletím, tak tak krásně proletím. A naspátek, ty vole. Se ještě zabiju. Takže to vypadá defiat. Tincan, asi Titan, já nevím. Budeme tam muset asi zničit. Nebo něco udělat. Jo. Takže tady půjdem k tomu zmáčkem určitě F-ko, co jinýho. Tak vidím ruku. Tak, tady je něco hlavního. Aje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 j
Je paráda. Ještě jsme živí. Takže my je budeme muset asi zabít. A pak získáme vlastně to modrý, tu láhvičku, nebo co to je, nebo ne. Je, my je budeme muset všechny pozabíjet. No, pak nám zbývá asi ještě jeden. Tak pojďte. Vylezte ven. To jste tam smrděli dost dlouho. Naštěstí teda, že nestřílijou rakety, to by asi pro mě bylo ještě těžší. Ale když už jsi blíž ty, jsem chtěl vystřelit, že bych ho trošku nějak zasekl. Ale jú. Tak konečně poslední, ten nám tady hraje písnička, kdyby bylo něco těžkého. To se mi ani nezdá, že by to bylo těžký, teda zatím. Zatím se modlím, aby jsme to mohli udělat. To abychom to zvládli. Pojďte frajeři, pojďte, pojďte, pojďte. Pojďte mi ranu, ale já jsem chtěl ranu, ne abys po mě střílel. Tony, tak co teď? Tony, jo. Tady vypadá, že tam zase dali nějaký štít nebo laser nebo co to je, to asi neprojdem. Aha, aha, je v objektive, jo, máme jít semka. Počítači, napiš www.freporno. Free video a nebe toho, co to zase je. Tyjo, mám teď strach, jestli to máme zničit, anebo to komplet destroyed. Paráda, takže jsme to udělali. No jak jsem říkal, že mám strach, protože abych to nezničil, mi tady objevilo, děláme over a všechno zase od znova. To se mi vůbec nelíbí, že škoda, že nemáme vlastně misi nebo ukládání, kde se nám to prostě uloží a tam a prostě půjdem, když umřem. Já se pomalu s váma loučím, děkuju vám vlastně za vaše odběry, za vaše komentáře, za palce, mějte se pěkně a příště u dalšího videa. Ahoj.